Maminka měla především obrovskou fantazii, kterou vlastně uplatňovala nejen na práci, kterou dělala, a která pro mě byla skrytá, protože já jsem nikdy vlastně u ní ve fabrice v nápadlích nebyl, abych viděl, jak ty hračky vytváří, jakým procesem prochází. Ale spíše jsem vnímal tu její fantazii a takový zvláštní smysl pro humor. Při rodinném životě většinou na chalupě, kam jsme jezdili každý víkend, každé prázdniny. Ona byla takovou iniciátorkou dění. Já jsem samozřejmě byl obklopen maminčinými hračkami, takže jsem se s nimi hrál, pokud zapadly do mé věkové skupiny. A vždycky jsem je vnímal jako zjevení, které přibylo do rodiny. Úžasné je, a co mě nesmírně těší, že se mi ve spolupráci s Petrem Niklem a bývalými spolupracovníky paní Niklové podařilo dát dohromady ucelený soubor jejich dodnes atraktivních a fascinujících návrhů, které navíc ve své době byly v naprosté většině realizovány, a to v sériové výrobě, což je sen nejednoho designéra a málo kterému se tento sen také splní. Paní Niklová každý rok v podstatě přicházela s novými návrhy, novými potisky i způsoby balení. A na těch hračkách je skutečně vidět, že jí tato práce bavila, to je znát i ze svědectví jejich blízkých a jejich spolupracovníků. Takže není divu, že tyto hračky dělají radost dětem i dospělým již po tolik dlouhých generacích.